To musím natrénovat ještě, to je strašný. Na, ty budeš klapka. Jo. Jsme live! Oh my god! Vítejte u dalšího videa, se mnou je tu dneska Esty. A moje nejlepší kamarádka, Instagram na nás obě dvě budete mít v popisku a my se dneska vrhneme na hru pro dva, lokální hru, nedá se to hrát takhle dálkově, jo, neudělejte stejnou chybu jak já a nekupujte si to s domněním, že to budete hrát s někým online. Ne. Ne. Prostě ne. Pokud slyšíte klimatizaci, tak se to jen zdá a užívejte si video, protože my tady jinak chcipneme, takže máte smůlu. Já nevím, jak to budeme hrát. Nevím. Taky ne. Počkej, ty seš ta vlevo, já jsem ta prav... Jo. A proč tu na vozičku? Můžeš si vybrat postavu. A nevím, jak si... Jo, tady. VASD budeš. Jo. Jsi kočka. Já jsi pejska. Já jsem ready, já dávám enter. No jo, co to je? Žralok. No jo, tak jo, let's go. No jo, tak to je krásné. Let's go. Já mám asi trošku strach, co to je, vole. To budeme mít dvě za pár let. Vy to slyšíte, když tak, my ne totiž. To co je? To co je? Co mám dělat? Já jsem skočila. Já jsem to zhodila, ne? Tudy jdem. O, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Pojď sem, tady. Ke mně pojď. Ty svině. Tak ty. Co děláš za ksicht? Počkej, ty debile, vole. Už to mám, mám to. Jak? No, Adam. Jak? Já mám ten. Use ten, ale já mám co? Já nevím, co máš ty. Co to bylo? A kam to, jako tuto? Jo. No nice. Třeba obě dvě? No ale já nevím, čím skák. Jo, F-kem. Mezem. Aha. Já mám F-ko. Rozjebala jsem to. Ty koko, te běž. Aha, pojď sem. Já nemůžu jít, počkej. Musíš to přeskočit. No já se snažím. Počkej, já to ovládám jednou rukou totiž, a co tak jdeme. Aha. Výborně, jdeme. Mistři stěhováci k službám. Oh-oh. Oh no. Jo, to máš hodit, okej. Okay. A já čím? Proč mám tak dlouhý ruce? Jo, já skáču, já se totiž koko. Co děláš? Proč? Proč jsi mi to vzala, ty? Jak to hážu? Počkej, počkej. Hej, běž na mě pryč. Házím. Oh. Pardon. Borka to hodí do vody ještě. Mám to. Let's go. Počkej, musím jít z druhé strany. Nebo z téhle. Proč vyplazuješ držku? Jsi z boku. Já se snažím. A musíme zaraz. Tři, dva, jedna, teď. Ej. Tři, dva, jedna, teď. Nice. Co to je za ducha tam? Můžu ho slepnout? Nevím, asi ho musíš. Co to je? Co jsem to... Co? Aha. Dostal přes čuňu. A co mám v ruce? Můžu jít? Mám to pojem hodit, ne? Vem tu schránku, nebo co to je? Počkej. To musíš slepnout, tu věc. Počkej. Spavne se to. Drž, drž, drž. No jo. Aha. To mě baví. Kolikrát mu ještě můžu dát? My podle mě vůbec netušíme, co máme dělat. Třeba už to půjde. Nepůjde. Podle mě jsme měli zachránit tu vázu. Ty jsi to rozbila. No, nemůžu vzít ten kousek. Vzít? Mailbox. No jak to mám vzít? A nás to nepustí. Je. Počkej, zavřela jsi mi dveře. Jo, ty m***ko. Ty jsi šlapl. Jaký hrabítka? Že to se děje ve filmech, ty vole. Trénink komplet. Hej, já jsem venku. Čau. Kam jede? Ty musíš to řídit. Wow. A kam mám tady jít? Plamen nějakou v barák. Tu? No, možná. Jsem tam. Let's go. Jdeme stěhovat. Takhle to budeme vybrat, tak se my budeme stěhovat. No, takhle to určitě vypadat nebudem. Takže začínáme s bedroomkou. To je na čas? Není ne. Go! Pojď! Pojď oknem! Jak na to, musíme oknem. Počkej, já stále nepustí oknem. Jo, pustí. A jump? Počkej. Tak asi dveřma. Pojď, jdem. Tak jdem, pojď. No. Yes. Já můžu brečit třeba. Jak skáču? Aha. Můžu to tady sama? Mám můžu. Ježíš, mě to urvalo. Ty vole, to se nedá. Urvala,
To se nedá to ovládat. Tak já jsem kokot. Pojď. Já ten člověk otočila, kámo. Asi jsem rozjebala televizi, hele. Asi vybuchla. Ona nějak nefunguje. Já jsem si zavřela dveře a vysklila okno, kámo. Výborně. Vypadly nám mlíka. Jak se točíme? Ještě něco tam je? Jo, ještě tři věci. O-o. My se nevejdeme. Musíš jít tam nahoru s tím. Pojď. Musíš se trefnit. Jo, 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 ještě kousek. Ne. No! Jdem oknem, jdem oknem. Jak se tu skáče? Kamo, oknem to nepůjde. Obě za nás, 3, 2, 1, teď. Ej, my to úplně nestíháme. Tak počkej. Počkej, běž zpátky dovnitř. Jdeme zase zevnitř. A však tady je sklo? No, tak já nevím. Není. Kamo, to se tam asi nevejde. Jo, vejde. Jo. No, tak. No, a teď tudy. To je kurda. Postel 1-0. My to dám znova? Jo. Na ty vole, a já se neumím hýbat. Jak ne? To se strašně na nic ovládá. Jo, hrozně. Hej, možná nerozbiju televizi. Jo, grill, on ještě grilluje, ne? A mám se spálit, nebo co? Ještě bude ta postel, kámo. No, no to se netěším. Dívej, jak mi to hoří, ne, ten grill. No tak, já ho ne... Kamo, musíme rychle. Kamo, já ho neuzvednu, ale... Pojď postel. Jdu. Toto je klam fiesta. A však už to má jít. Co tomu je? Že jsem kaktusy na posteli. Tak a jedem. No, počkej. Tak, teď. Jo, my se přetahujeme, kámo, tu postel. Máme. No a kam ju fitnem? To nevím. Ještě kousek. Jo. No. Ne, nevadí. Musíš, ještě... musíš pomoct trošku, já ju neuzvednu. Já ti dám... Jo. Ještě dvě věci někde v baráku. Jo, no a teď já se dostanu tady, musíš to zvládnout sama. To už jsem vevnitř. A někde ještě... Ne, jenom toto. Jenom to lehátko. Musíš jít tady. Je to kloužené. Jo! Let's go! Tam? Pepperoni, palas? Pepperoni. Aj, tak dobré, ne? Já jsem docela řidič. Ty seš, no. Počkej, to už tam jako jsou, tak jsem tam ani nezaparkovala. 18 itemů, které si nemá ani za p***u. Já tam vidím třeba jako 4 velký itemy, kamo. Já tam vidím, no však tam jsou ty pokoje právě. Vidíš ten gauč? Jo. Elkovej? To jak máme vynést ze dveří, mi řekni. To nevím. Tak jdem. Já šla na druhou stranu, ne? Jo, tak jo. Jo, tam je to auto na druhé straně, aha. Můžu se nezaseknout do toho stromu. Já si nemůžu trefit do okna. Ty. Hej, tady chodí želva. Pojď sem, želvo. Mám ju, čapla jsem ju. Mám želvu. Pojď, želva. To není úplně lehký. Ona mě nahání. Ona utekla. Já myslím, že tu želvu byla totiž, že nemáš. Ježíš, pomoc. Já jsem vyrvala dveře. Nech mě. Nech mě, želvo. To je svině, ona mě otravuje, kámo. Mám jo! Podle mě ona to dělá z kopečky. Ona to podle mě dělá schválně, kámo. Nevadí, půjde do auta. Hej, a ona tam je stakla. Aha. Zabudovala si mu tam, svini. Ona tam je fakt stakla, kámo. Jsem zapomněla, jak se s tím hází. Ne, ne. Ty jsi to přehodila. Já jsem ho hodila ne, za to. Ne, pojď sem! Kung fu! Zalez do díry! Svině. Mám radio. Já tu ledničku beru sama. Už jdu. A jdeme. Wow. Kurv. To je želva, ty vole. Tady jdeme do rohu, tady. Tady dolů, doleva. No, tu. No a gauč, vyborně. Tyhle ještě tři věci. A postel. Dobré, dveře minus, nevadí, jste tady už nebudou bydlet. A počkej, musíš jít doleva. Výborně. Fyzika nám jde? Ztratila jsem to. No pojď, gauč, není to zase spíš pro tři lidi, že? Jo, že? O! Pojď! O! Yes! To je ta nejlehčí věc na celý hře. Ne, muska.
a bej ten strom. Spadla nám pizza. Já mám, my tam nefitnem ten gauč, ale. Jo, fitnem. Co nám ještě chybí? Kaposta. Jenom? Nice. Hodíme to tam. Ej, rup. Jak se to háže? Ta želva nám tam zavází, ta nám tam bere hrozně moc místa. Aha, počkej, už vím, čeho se to háže. Ne? Ta želva nám tam hrozně zabírá místo, kámo. Tak to musíme nějak poštelovat. Ta želva fakt zabírá místo, kámo. My jsme to jinak posunuli všechno. Kam jdu s tím? Já nevím. Želvo! Běž! Běž! Máme poslední 20 sekund! To fitnem, pojď! No. No, ale já... Dobrý. Ta želva ti říkám, že tam zabírá místo. Až chytám tebe. A já jsem tam zůstala venku až z postelí, aspoň mám kde spát, ty vole. No výborně. To jsi tam vešlo, kámo. Jo, kdybys nenabral tu želvu, debilní. Ale ta tam vůbec nezalezdivě, ona vlezla pod stůl. No tam teď. Tam musíme fitnout na sebe a já nevím, jak se to háže. Tak to je halus. Musíme začít velkýma věcma. Tak jo, tak postel, ne gauč. Gauč. Let's go. Dáme ho tam do rohu. Jo. Tam hezky fitne. To je naopak. Tak. Ještě ho tam přisunem. Test. Tak počkej, tak počkej. Žádný agresivní pohyby, tak výborně, pomaličku, polehoučku. Jo. Vezmem postel. Tani, tani, vyhodím tě oknem. Ona se vrátí, ona nám to sváně stěžuje, svině. Dobré, jdem balkonem, jdem balkonem. Okej. Okay. Tak kamo, ten kamo se nás posunul. Tak, no. Já jsem pod tím. Malý věc ještě. To tam pak dáme. To, pojď mi tu ledničku pomoct. Kam jdem? Nevím. Kam jdem? Tady. Já vím, jaký místo to chcem dát, ale... Tady. Já vím, ale... Jakej Tetris? Ještě? Yes! Jo! Jdem poslední věc a pojď! A kde? Já nevím, vevnitř někde. No, máme 15 sekund, no 13 sekund. Pojď, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, hoď to! No! No! Skoro bylo tak close! Bylo tak close! Tak, teď se musíme otočit. Ano? Yes. Ano! Počkej, tam doběhnu. Ta želva, vole. Jak se rozběhla ta svině. No však to je schválně, aby nám to stížila. Já tě umáčknu. Běž. Dobré. Let's go. Ledničku dáme tady, do rohu. Teďka tady možná trošku. Ona na nás čím dál více agresivní každou hru. Je tady ještě něco pro dva syna, že? Nevím. Takže větší věci, nejdřív asi ten stůl. Když bereš balón, vole. Kámo, já tam ten stůl prostě nemůžu dát, nebo já nevím. Já taky ne, kámo. Co tady mám dělat s tím křeslem pohybaným? Tady bude ještě ten velký stůl, ne? A jo, ten velký stůl. Hnedka tam jsem. Tak my to bereme jak totální dementi. Jo. Každý žel. Stůl. Jdem pro jsi jiného zatím. To vymyslíme. Já tam chci normálně nadsouvat. To je vše, ne? Jo. No, ještě jedna věc tam někde je. No ne, stůl a grill. No, to je 17. Aha, už. No a kam dáme ten stůl? Tady ho... Do p***! Yes! Počkej, no! Ne! No, někam to... Hoď to. Jo, pojď, já to ten stůl nějak musíme. Ty vole. Ne! Zkus vám narvat, nějak. To nejde, kámo, musíš mě pomoct. Pojď rychle, to dám. Fuck! A teď se tam naloží. Ano, to nevzala. To se počítá. Ono to ten stůl ale nevzalo, nepřijmalo. Ale je tam, máme tam všechno. Máme tam, odjíždí to všechno. Hele, odjelo to všechno, čere, odjelo to se počítá. Všechno. To se počítá. Reálně, ten stůl tam byl. Byl tam. Takže nám neříkajte v komentářích můžete o to hlasovat, byl tam, prostě se to počítá. Ten byl tam ten stůl. Byl. Odjelo to s ním, takže tam ano, patří. Počítá se to. And the schluss. My děkujeme, že jste se koukali na tohle video. Bylo to poprvé a naposled, co jsme hráli tuto hru, už v životě u nás neuvidíte. Ne, bylo to hrozné. Všechny linky na nás a všechny věci na nás máte v popisku videa. Vidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně. Pa, pa.